První vlastností, kterou zmíníme, je monotónnost. Monotónnost nám vyjádřuje, kdy funkce roste, kdy funkce klesá, případně neroste nebo neklesá, tedy je nerostoucí nebo neklesající. Mohou nastat čtyři základní typy, takže si tabuly víceméně rozdělíme na čtyři části a představíme si jednotlivé vlastnosti. První vlastnost je, že je funkce roztoucí. rostoucí. Rostoucí. Co znamená, že je funkce rostoucí? To jednoduše znamená, že každá další hodnota je větší než ta předchozí. Tedy pokud bych nakreslil graf, tady je x, tady je osa y, tak graf by mohl vypadat například takto. Tohle je nějaký graf funkce fx. Tedy vidíme, že tahle je rostoucí. Nikdy se nestane, že ta další hodnota by byla nižší než ta předchozí. Tady je to, tady je to možná blízko, takže to radši umazuju. Aby to bylo zřetelnější. Takhle. Tedy, funkce je stále rostoucí, jde stále nahoru. Nyní si zkusíme napsat definici toho, když je funkce rostoucí. Funkce je rostoucí, pokud pro všechny hodnoty, řekněme třeba x1, x2 z definičního oboru, platí, že pokud x1 je menší než x2, pak fx1 je menší než fx2. Jak tohle přeložit? Tohle přeložíme tak, nebo to pro nás znamená, že pokud si tady zvolím x1 a to x1 bude menší než x2, tedy tady si zvolím x2, tak tohle je funkční hodnota právě v tom fx1, tohle je funkční hodnota v tom fx2, a pokud je funkce rostoucí, tak to znamená, že jestliže x1 je menší než x2, tak fx1 je menší než x2. Tedy pokud, jsou, pokud je jeden vzor nižší než ten druhý vzor, tak ten obraz je taky nižší než ten druhý obraz. To je jednoduše ta definice. Může se to dát trošku složitější a Může vám to trošku dělat chaos v hlavě, ale tohle přesně nám to říká. Pokud jsou ty vza ten první vzor je níž, tedy více vlevo, je menší než ten druhý vzor, tak ten obraz, tedy ta funkční hodnota v tom prvním vzoru, je níž na ose Y než funkční hodnota v tom druhém vzoru. Co když je funkce klesající? Klesající. Znovu si můžeme ukázat obrázek. Asi každý z vás by nějaký obrázek zvládnul. Pokud je funkce klesající, tak jednoduše stále klesá. Takhle. Tohle je pro nás nějaká funkce fx. Tady byla rostoucí, tady je klesající. Obdobně mohli bychom napsat definici. Co by se stalo? No, pokud máme tady hodnotu x1, která má tady funkční hodnotu fx1, tady máme hodnotu x2, která má zde funkční hodnotu fx2. Tak co to znamená? No, pro všechny hodnoty x1 a x2 z definičního oboru té dané funkce platí, že pokud x1 je menší než x2, což je právě ten náš případ, x1 je menší než x2, tak fx1 vidíme, že musí být větší než fx2. Znovu definice, pokud ten první vzor je menší než ten druhý vzor. Tak funkční hodnota toho prvního vzoru je vyšší než funkční hodnota toho druhého vzoru. To je znovu definice. Vidíme, že to je obdobné, jenom se otočilo, otočila ta naše nerovnost. Ty vlastnosti, kdy je rostoucí a klesající nebo nerostoucí a neklesající, jednoduše poznáme z grafu. Ne, nepoznáme to tak dobře z předpisu, ale. Leda, pokud předpis vidíme a dokážeme si zatím ten graf představit, ale tyhle vlastnosti budeme poznávat z grafu. Tyhle definice pro poznání těch vlastností vůbec nepotřebujeme. Takže pokud budete ignorovat tyhle dva řádky a tyhle dva řádky, pokud budete absolutně ignorovat a zapomenete na ně, tak to vůbec nevadí. A stejně to poznáte, kdy je funkce rostoucí a klesající. Tohle je jenom navíc pro ty, co mají rádi matematický jazyk, co chtějí využít výrokovou logiku, tak tohle zmiňuji. Ale není to vůbec podstatné pro to, co přijde. Je to jenom takový doplněk navíc. Nyní, funkce může být i neklesající. Neklesající znamená, že buď to roste, anebo je konstantní. Tady je x, tady je y. Funkce neklesá, tedy buď to roste, nebo jde rovně, nebo zase roste. Tohle by mohl být předpis nějaké funkce, která je neklesající. Jednoduše se nikdy nestane, že by ta funkční hodnota vlevo byla, byla výš než ta vpravo. Pokud si zde zase zvolíme x1 bod, ten má funkční hodnotu zde, fx1, a tady si zvolíme x2, tedy tady bude fx2. Tak co musí platit? No, pro všechny hodnoty x1 a x2 z definičního oboru platí, že pokud x1 je menší než x2, pak fx1 je menší nebo rovno fx2. Hotovo. Co se změnilo? Jenom zase znamenko, že tady je teďka ne menší než, ale menší nebo rovno. To znamená, že v tomhle úseku by ta rovnost nastala, jelikož tohle je ten úsek, který je rovnoběžný s osou x, ale nikdy se nestane, že by ta první byla větší, což je právě to, co jsem řekl. Nemůže se stát, že pokud si zvolím takhle dvě hodnoty, tak tahle bude výš než tahle. Prostě ta funkce jednoduše neklesá. Zase, nejlépe to poznáme z grafu, tahle definice nám v tom určení nijak nepomůže, ale je to jenom charakteristika toho, co to znamená matematicky, když je funkce neklesající. Další je nerostoucí. Tohle určitě už bychom zvládli sami všichni. Tady je x, tady je y. Nerostoucí znamená, že nikdy neroste. Tedy jde třeba dolů, tady jde rovně, tady jde zase dolů. Tohle je předpis fx. Pokud si znovu zvolím x1, například zde, tedy tady je fx1, tady si zvolím x2, což má funkční hodnotu zde, fx2. Tak co musí platit? No pro všechny hodnoty x1 a x2 z definičního oboru platí, že pokud x1 je menší než x2, tak potom f x1 je větší nebo rovno f 2 Tedy stále, co se mění, je jenom to znamenko nerovnosti tady je zase, přidala se ta rovnost navíc. To jednoduše znamená, pokud vzor, ten první bude menší než ten druhý, tak ta funkční hodnota toho prvního vzoru musí být větší nebo rovna. Rovnost nastane zase pouze jenom v tomhle úseku, který je rovnoběžný. Já doufám, že tohle je vidět jako rovně, stejně tak to, tohle je vidět jako rovně, tohle není jako růst zpátky. Mně to jako rovně připadá, aspoň více méně, ale myšlenku chápete. Tohle jsou tedy vlastnosti rostoucí, klesající, neklesající a nerostoucí. Ještě se může stát, že bude funkce konstantní, konstantní, pokud je konstantní, tak to jednoduše znamená, no, já si tady nechám místo ještě, jednoduše to znamená, že pokud máme nějaký graf, tady je x, tady je y, tak ten graf je rovnoběžný s osou x. Konstantní znamená stále stejný, to slovo asi známe, a to znamená, že všechny hodnoty jsou stejné. Tedy pokud si tady zvolím x1, tady si zvolím x2, tak vidíme, že tady je fx1, a to se rovná fx2. Tedy definičně pro všechny hodnoty x1 a x2 z definičního oboru platí, že pokud x1 je menší než x2, pak, anebo tohle vůbec není potřeba vlastně, pro všechny hodnoty z toho definičního oboru platí, že fx1 se rovná fx2. Takhle to bohatě stačí. Je, jakož pro všechny hodnoty z toho definičního oboru, tedy pro všechny xy platí, že mají stejné funkční hodnoty, což jsou právě ty y, neboli fx1 a fx2. To je, když je funkce konstantní. Zase to poznáme podle grafu. Je stále stejná. Pro všechny hodnoty x je stále stejné y. Ten graf té funkce je rovnoběžný s tou osou x. Jenom třeba posunutý. Nebo to může být přímo osa x. To je taky konstantní funkce. Poslední vlastnost je, že je funkce prostá. Prostá je funkce, která je pouze rostoucí, pouze rostoucí na celém DF, tedy na celém definičním oboru a nebo pouze klesající na celém DF. Tedy, pokud v celém definičním oboru platí tohle, že je rostoucí, nebo v celém definičním oboru platí pro funkci tohle, že je klesající, pak rovnou můžeme říct, že ta funkce je prostá. Ten důvod, proč rozlišujeme i pojem prostá, je, že až budeme hovořit o inverzní funkci, což bude v další sérii, tak tam bude právě tahle vlastnost pro nás z určitého důvodu, což se dozvíme až později, důležitá. Proto ji rozlišujeme bokem. Pouze k prosté funkci bude vytvořit funkce inverzní. Proto tento pojem. Dá se říct, vybočuje a proto si ho určujeme. Takže funkce je prostá, pokud je pouze rostoucí na celém definičním oboru nebo pouze klesající. Tohle, jsou tedy za, tohle je první vlastnost, se kterou jsme se setkali. Je to monotónnost. Znovu opakuji. tahle definice, tahle definice, tahle i tahle. Nám nijak nepomůže v tom určení. Tedy, pokud ji nerozumíte, pokud jste je ignorovali, tak to vůbec nevadí. Je důležité, abyste věděli, co znamená, když je rostoucí, klesající nebo konstantní a tak dále, jak vypadá ten graf funkce. Nic víc nepotřebujete vědět. Tohle si zapamatovat, že je prostá, pokud je rostoucí nebo klesající. Ty definice jsou pouze navíc, pouze na zvykání si matematického jazyka, protože já věřím, že alespoň jeden z vás, který tohle video uvidí, tak tohle bude vnímat a tohle mu bude něco říkat. Pokud ne, tak se omlouvám, že to tady překáží na tabuli, ale snad vám to nepřekáží tolik. Důležité je chápat z grafu, poznat, kde je funkce rostoucí, klesající, neklesající, nerostoucí a nebo konstantní. A taky rozlišovat pojem prostá, když je rostoucí nebo klesající v celém definičním oboru. Tolik tedy k první vlastnosti, což je monotónnost.